Jdu hledat minulost přes náměstí, kolem řeky, ke kostelu. Před lety jsi nosívala kamínky ke dveřím. Snad si prosila o pomoc za sebe. Možná v tobě byla malá holka, na chvíli s touhou poznat neznané. Dělávala jsem to také pro tebe. Dnes chodívám ke kostelu bez kamínků. Nad kopulí jedny oči, dívám se do nich a do oblak společně s ptáky. Jdu hledat minulost, slovíčko s ní promluvit. Zatím jsem ještě pořád u kostela. Kapse kamínek ten tvůj, co jsi v mých duhových a hliněných kuličkách zapomněla. Jdu rychle, hodně rychle touhle samotou roku 20. Co nás zradil a otevřel chřtán pro bolest a zavřel chrámy. Asi ví proč. Porvi se sám, člověče bez pomoci. Jdu ukopnout si palec, rozbít boty i koleno. Na chvíli být s tebou, holčičko. V čase bez modlení, v čase opoznání dál. Nic nelze vyprosit, ani sepnuté ruce dlouho neudržíš. Mrznou mi, když píšu tuhle báseň. Tehdy kluci balili do sněhu vyškrábnutý kamínek, tajně, a uhnětli kouli, s kterou se do nás strefovali. Hrošťáci pitomi. Rukavice na zemi schlupatily ledovkou, podobaly se ledním medvědům, ale ti jsou hodnější. Měla jsem celou rodinku a když jsme jezdívali do České Lípy za strejdou, nechávala jsem jim na talíři sekanou a brambory. Nepochopím, jak to maminka udělala, ale když jsme přijeli po měsíci domů s plným kufrem zážitků a špinavého prádla, bylo sněděno. Sníh stmavl, jako večer obloha, když si načechrává poštáře ke spánku a my holky se nedali. Čmajzli jsme koupáče a hodili je do strouhy. Liduška je i dnes nevoňavá. A nastal zvláštní tanec na cukrové hladině. Pod námi tu plulo a křupalo. To je má rukavice. Chyť si ji. A tenká chatrná dečka na vodě připomínala u brusy mojí babičky z chaloupky s doškovou střechou. Propadla se. Na tu vůni nezapomenu. Táhla se za mnou a doma přehlučila pekáč makových buchet. Nepochopila jsem tehdy, jak zmizely brambory a sekaná. A nepochopím ani teď nesouvislosti dnešní doby, co má plná ústa reklam, je chtějí a musí přežívat náš vlastní úsudek. Lidé jsou lehce ovlivnitelní, pokud nechtějí stát mimo zástupy hollywoodských úsměvů. A já ještě nezakopla o žádný kamínek. Asi nejsou. Možná je vyzbírala jiná holka před kostelem. A já bych ho tentokrát chtěla darovat tobě, která jsi byla z kamínků i z drahokamů. Podobáš se jediné kuličce pytlíku, co byla nejdražší. Hráli jsme o ní tak dlouho v bývalosti, že džůlek už byl hlubší než obrys paty a ucvrkané ruce bolely. Vzácnost to byla. Duhovka. Kdo ji měl, objal ji dvěma prsty a díval se s přihmouřeným okem přes ní do slunce. Malý krasohled pro tebe, holčičko. Zastavila jsem znovu u kostela. Vešla. Nevím, jestli je Bůh, ale vím, že je tam světlo.